Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, kde si dáme let's play s Lofem. Invitnem ho. Pojď spam, teda. Ready for another? A dáme showdown duo. Wham bam, here comes Pam! My tools ain't for fools! Nebo prostě hraješ, že to baví. Baví mě to. Když tak napište do komentářů, kdo hraje taky Brawl Stars a dej No, však jsem to dal. Z čeho si dostal? A to mně přijde, že je lepší Frank z těch jako epiků, že je nejlepší. Tě sdílím na Instagramu. Super. Tady bude sdílej, sledujte Lafyho. Lukas. A je Lukas. A tvrdý I. Tvrdý I je Lukas. A tady. Jdi na tu horní. Já to zničím. Procházíš na tu, aby se tě nevšiml. Nebo co? Proti jsem mohl vystartovat, to není zase tak nejlepší kombo. Už mě tady šestí. Dám do ní.
nabitej. Tak dáme do třetí, což je dobrýho. To je menší hra. Dobřeme, pojď. Jo, 5 gemů, no. Ale ještě jeden si o tom. Mám 1138 pohárku.